Tak to teda nevím, to je divný. O čem přemýšlíš, čtvrťáku Tomíku? Je to divný. Jak to, že u nás lesů přibývá a neubývá, když je tolik věcí vyrobených ze dřeva? Protože odborníci lesníci vědí, kolik dříví mohou z lesa vzít, aby lesů neubývalo. Ale jak to můžou vědět? Protože si les změřili. Pravítkem. Kde pak? Tak jak? Třeba takhle. Jako tihle lesníci, kteří měří lesy po celé naší republice, zajímá je, jak se les mění. Všimni si, jaké k tomu používají speciální přístroje. Takže to jsou lesníci, taxátoři, když měří les. Vlastně ano. No vidě, jak si to pamatuješ, Tomíku. Tady zrovna měří tloušťku. A tady měří výšku stromů. Pak budou moci spočítat, kolik dřeva v lese je a kolik ho přirostlo. Aha, tak to je teda věda. Já myslel, že když vím, že jsou v lese houby, stromy a srnky, že to stačí. Lesníkům by to ale nestačilo. A proč? Protože aby se mohli o les dobře starat, musí ho znát a hodně o něm přemýšlet. O čem? Jak zasadit strom? Kam ho zasadit? A kolik? A jaký? A kolik stromů vykácí? Všechno si to plánují. A zapisují si to do plánů a do map. Máma taky plánuje, co zasadí na zahradě, ale do žádné knížky si to nepíše. Má to v hlavě. S lesem je to jiné. O jeden les, než vyroste od malého po velký, se stará několik generací lesníků. Život lesa je mnohem delší než život lidí. Ukážu ti to. Když se Tomíku narodil, byly sazeničky v lesní školce taky taková malá miminka. Pak je zasázeli do lesa a stromky rostly. A tady je jim 10 let. Mě taky 10 let. A až budeš dospělý a mít svoje děti, bude les ještě docela mladý. Tady je mu pouhých 40 let. Ve 40 letech se les, na rozdíl od lidí, pořád ještě vychovává. A až z tebe, Tomíku, bude hodně starý dědeček, les teprve začne dorůstat do dospělého věku. Tady je mu teprve 80 let. No tedy... Já budu starý a les bude mladý. Přesně tak. Vidíš, tady zase zjišťují, které stromy v lese rostou a jestli jsou zdravé. Nebo na jakých půdách rostou. Jaké jsou v něm rostliny a jestli třeba nějaké vzácné. A jak se les zmlazuje, neboli kolik semenáčků a malých stromků v něm samo od sebe roste. Lesníci asi opravdu musí les dobře znát. Oni vlastně převádí les na čísla. No, máš vlastně pravdu.
na čísla a mapy, které staří lesníci předávají mladým lesníkům, aby věděli, jak pokračovat v dobré péči o les. Thank you.